Lidi, já jsem, to poznáte jméno to mýho kanálu a chtěl bych vám představit mě a mýho spolu kamerama. Ahoj, já jsem Ondra, čauky. A vlastně chtěl bych vám jenom říct, co bych měl. A to je Honza. Tak jo, jmenuji se Honza. Ale A ten kanál je Honza a Ondra. Možná přejmenuji. A vlastně budeme natáčet s mým kámošem vlogy, tutoriály a vtípky. A možná ještě něco jiného, co tam napíšete v popisku. Ale hraní prosím ne. Nemám fraps. Jako jednou, možná jo, možná uvidíme. A můžem i natočit Minecraft? Jo. No to dobrá. A vlastně chtěl bych vám ještě říct vlastně o tom, proč jsem to založil a kvůli čemu. Vlastně jednou jsem natáčel a hej, a vlastně jsme dělali úplně to samé, ale v jednom místě. A do telefonu bohužel se mi dostal vir, takže mi vymazal úplně všechno. Jo, tak si najdete kanál Honzík a tam budou naše videa s Tomášem, nějakým Dhuvem. Vlastně tam napište Tomas se 3 s, Dhuv a normální Dhuv. A tam jsou naše taky videa, jenom my dva, ale bez Honzy. No a vlastně tohle by mělo být konec pro toto video. Ještě se naposled ukáž. Bye. Bye. Oh baby. Přestaň zpívat. A dejte lajka. Když dáte dislajka, tak mi to nevadí. A nebo odeberte, anebo mi přidejte komentář. Dejte tam komentář. Jauky. Bye.